Naše lepší budoucnost se nám za poslední rok vzdálila více než kdy jindy. Proto přicházíme s plánem, který nám budoucnost zase vrátí. Zásadní úkol, který nás čeká v tom nadcházejícím volebním období, je dát do pořádku veřejné finance, které jsou v katastrofálním stavu. Náš program jsme připravovali přes 6 měsíců ve 14 expertních týmech. Je to program středový, protikorupční a zejména všechny body, které v něm jsou, tak jsou reálně splnitelné. Na milion lidí v naší zemi dopadá prohlubující se nerovnost regionů. Zasadíme se o jejich efektivní proměnu. Tvrdě budeme potírat jakoukoliv hospodářskou kriminalitu. Budeme bojovat s korupcí. Je věčná, ale zároveň naší snahou musí být ji maximálně eliminovat. Lidé v této zemi jednoznačně pochopili, že nás vedou lidé, kteří neprosazují zájmy nás občanů. My toto chceme změnit. Chceme do řízení této země vrátit profesionály. Vedle i férové valorizace důchodů, pak samozřejmě chceme ještě jednu velice důležitou věc. A to prostě komplexní podporu rodin rozmanitých, rodin v různých životních situacích, protože jsou základním stavebním kamenem společnosti. Máme sílu, máme kompetence a máme odhodlání vrátit České republice její budoucnost. Zasloužíme si to všichni.